Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u mého videa. Toto video vám přináší Minecraft noviny. Tentokrát tam jsem jenom já, Dante. Markus tu bohužel není. Je to z důvodu, že Markus je na intru a teďka se tady nebude objevovat. A je to nábor vlastně pro ty nové členy do studia, který dá se říct, že budeme potřebovat, protože chceme natáčet víc videí a takhle. Já klukom napíšu, můžete pozdravit do videa. Tak, a vlastně jsme na serveru Craftworld, což je server Heavyho, nebo RichLP, a je to server pro let's play a takhle. Já na svém kanále, přímo na svém kanále budu natáčet z tohoto serveru, protože mě to tady velmi baví a určitě to tady uvidíte, už mám jeden díl nebo dva natočený. A vlastně podmínky pro tento server jsou: za prvé, mít více jak 14 let. To je první podmínka. Druhá podmínka, mít natočené aspoň jedno video, abyste se podívali, jak to komentujete a jak prostě mluvíte. Třetí podmínka, umět natáčet a prostě mít schopnosti prostě s tím renderovat videa a tak dále. A poslední podmínka je ta, že musíte mít Skype a kvalitní mikrofon. Samozřejmě si mě přidáte na Skype máte v popisku videa. Pokud si mě přidáte, tak se dohodneme, vyzkoušíme si vás a tak dále. A potom řekneme, jestli jste prošli nebo ne. Takže tohle to byla celá informačka, já se s vámi loučím a čusiky musiky.